Filmový a televizní režisér Jiří Vejdělek, jehož nový film Aristokratka Vevaru míří do českých kin. Dobrý den, vítejte v DVTV. Dobrý den. Tak filmy, které pro kino točíte, tak obvykle sbírají diváky ve statisících. Zvykli si lidé chodit na Vejdělka, anebo takto neskromný byste nebyl? No, určitě bych nebyl takhle neskromný. Ale byl bych rád, kdyby to udělali i u aristokratky ve Varu. <laughs> Když přemýšlíte o tom, jestli má konkrétní film smysl točit, co všechno zvažujete? Co musí tak, která látka mít, abyste si řekl, do toho do? To se bude líbit? No, to si neříkám, že se to bude líbit. To, to není podmínkou. To by bylo trošku šílenství a, a příliš drzí. Většinou si u toho musím říct, že je to šílený a že bych to neměl dělat, protože je to v nějakém smyslu výzva, že je na tom něco složitého, těžkého, ale umím si představit, že to lze udělat tak, aby to bylo zajímavé. A vlastně je to možná trošku jako u lásky, že ta látka musí na mě mrknout a zaujmout mě a já si musím nafoukaně říct, že já jsem proto ten pravej, kdo jí má točit. Už jsem i řadu látek odmítnul, i když mi přišli zajímavé, ale myslel jsem si, že to není úplně pro mě a že jsou tady jiní, kteří by to měli udělat líp než já. Třeba? Hmm, to nebudu říkat. To ty třeba, nebo no, přiblížit e... trochu. U který... Co jsou ty věci, které vás osloví, které na vás mrknou tak, že vy to mrknutí jste ochoten opětovat? Že jsou, tam příběhu, že jsou v tom mm -hmm. příběhu city a emoce, mm -hmm. který můžu přenést s celým svým štábem a krzeva herce na diváky v kinech nebo před obrazovkou. Takže asi ale hodně intuitivní záležitost. Samozřejmě. To, je, to, první, to, to první tak je, že to musíte cítit taky, když to čtete, tak, tak vás to musí bavit, ale pravda zase taková je, že já nedostávám tolik látek, které už by byly napsány Mm, je na mě to, je většinou i ten scénář. To znamená, že když dostanu ten nápad, tak se mnou musí sloumat tak dlouho a pořád pořádně otravovat, a, protože ne, že bych psal úplně rád, že mě prostě donutí, a, že to napíšu. A že pak samozřejmě uvrtám do toho spoustu lidí, <laughs> a, aby to prostě stálo za to. No. Ale radši tady stojíte za kamerou, než, než píšete? Ta režie. Je moje oblíbenější. Mm -hmm. Ta bitva kolem toho filmu. Ona to psaní je výrazně jiná disciplína, protože když režírete, to je práce s řadou lidí, překonávání spousty překážek, spousta tisíce a tisíce rozhodnutí, z nichž některé jsou malicherný, ale některé se můžou ve výsledku pro ten film ukázat naprosto důležitý a rozlišit to je téměř někdy nemožný. Ale To psaní je taková disciplína, která je většinou že jste někde zalezlí a je to sám proti papíru a to není většinou tak zábavný. A já ještě, já bych strašně rád, kdybych dokázal psat tak, že jako každý den si řeknu nějaký penzum stránek a takhle a vím, že to za tři měsíce to napíšu, ale já vím, že já píšu, že mě to popadne a že vlastně to musím napsat okamžitě. Musí být jako, No, ona ta látka používá většinou mě. Ne, že já bych mm -hmm. jí psal, ona si mě čapne a dělá si se mnou, co chce a píšu pak doslova ve dne v noci, abych prostě to rychle dostal na ten papír, než to celé zapomenu. Tak a potom, koliká celý týdny jako sedím a připadám si, že jsem neznaměstnaný a trochu si to vyčítám. Říkám, ty nic neděláš. I doma mi to tak říká, že ty se válíš celý dny, ale pak najednou vstaneš a za několik dní jako hmm. opravdu napíšu ten scénář, ale to čekání na ten záblesk, kdy se to spustí, je takový neúplně příjemný, no proto to nemám moc rád. A na konci té tvorby tady ta látka nechá vyždímaného vejdělka. No a tak to, o to, to je, protože samozřejmě všechno ze sebe, co na ten rok mám, nebo Sucnára. na dva, co to pracuji, tak 80, možná i 90 jde do té látky. Hmm. Veškerá radost, co v sobě vám se snažím vlastně dát do té látky, předat těm lidem, který potom vidějí diváci na plátně. Takže veškerá radost zde pak pro ně. 10, 15, 20 si samozřejmě nechám pro rodinu, to by mě jinak už nedovolili točit. Hm. Většina filmů, které točíte, tak jsou komedie, anebo minimálně mají k tomuto žánru hodně blízko. A herci často říkají, že dobře zahrát komediální roli bývá složitější mnohdy, než zahrát vážnou figuru. Tak neplatí to dvojnásob o režii a scénáři? Ano, aspoň já, já to tak vidím. Já ty komedie vlastně miluji, je mi to vlastní, ta touha rozesmívat lidi kolem sebe, asi je ve mně doslova od dětství. A samozřejmě je vábivá ta představa, že po celém tom martýru natáčení, což není vůbec nadní psaní, schánění lokací, peněz a tak dále, že na konci se někdo směje. To je to, co mě u té práce vlastně drží, i když je to někdy strašně těžký v určitý okamžik, tak vždycky tato představa mě žene k tomu, aby jsme to udělali dobře. A je to strašně náročné, protože ta vždycky říkám, už toč nějaký vážnější film, ať si odpočineš, protože ta komedie je velice přesná na timing, musí to být přesné úplně přesné. Musí se jít i v tom hraní úplně na hranu. Žeži, žádná ale, moc improvizace. Ale, ale jo, to ta <coughs> improvizace jo, <coughs> musí být přesná. <coughs> Je to něco zahrát to tak na hranu, aby se diváci smáli, ale ještě jim to nepřišlo trapný. A to ta... znamená vypointovat to <coughs> úplně A, a to až jsou ti, tíka... ta, ta, komedie, jak se to řekla, jsou trošku tíkající hodiny, je to přesně musí se zabrousit ty kolečka a musí to zapadat. Ale přitom to, jak se sama naznačila, musí vypadat, že na tom vůbec nic není. A je to vlastně improvizace, že jsme se tam tak náhodně sešli, dobře jsme se bavili, herci se dobře bavili a tak to tam dali. Huh, těch mm -hmm. jetí, co na to padne, když mám natočit scénu, která má být emotivní, nějaká vypjatá, to je hned jedna, dvě klapky, při, připravím ty herce, dostaneme je do nálady a je to. Ale u té komedie někdy je to hned, že se tam něco uskuteční a je to vtipné. A někdy se na to musí pracovat a musí to opravdu zaklapnout. A když je samozřejmě v té scéně těch herců víc nebo i spousta, tak to všem musí přijít během té jedné klapky, kdy se všichni sejdou, že jsou nejlepší v tom výkonu. A prostě je v tom něco úsměvného a je to veliká alchymie, protože někdy to i zbrousíte velmi přesně. A stejně okay. to komický mm. není, protože mm. je tam nějaká magie. Mm -hmm. Je tam něco, co... A najednou se to stane a... Už to i slyšíte, že ten štáb se najednou u toho jetí, u té klapky zasně. Mm -hmm. I ty předtím byly dobré a tady najednou to funguje jako nějakým kouzlem, nějakým zázrakem. Proto je ta komedie tak těžká. No je pravda, že v posledních letech se z komedí, zvláště těch romantických stala cesta, jak přivézt diváky do kin, ale na mnoha těch komediích nic komického není, nebo je tam komického pramálo. Takže komedie, žánr komedie je tedy skutečně velmi, velmi tenký let je taky, tam, tam, spadnete do toho, že vám to nevíde a že se to nepovede a že je to nevtipné, ale trapné, je to opravdu hned a i velcí mistři, i světoví se kolikrát se, seknuli a ne, nevyšlo jim to a to, to, že v Čechách hodně romantických komedí, to já si nemůžu stěžovat, pro nějak tak trošku jsem pomohl ten boom nastartovat si s těmi svými romantickými komedie, jako byly ženy v pokušení nebo muži v naději. No. Vy si pohyb potom tenké mladě komplikujete, řekla bych dost tím, že jsou vaše filmy často o ženách. Proč? Proč jsou o ženách? Do no. jaké míry jsou vaše filmy pohledem Jiřího dělka na, na ten ženský svět? Tak asi všechny filmy, co točím, jsou trošku mým pohledem na ten svět, tak jak ho vidím, ono to jinak nejde, ono se to obelhat nedá. Vždycky říkám, že i dobrý film nejde bez toho, aby se tam do toho ten auto otisknul. To si myslím, že takhle to nejde se tomu vyhnout.